Takže vás všechny vítám. Dnešním tématem Akademie Staré Plzně je řeka u slova. Jak víte, akademii organizuje spolek Hůrka a Radyně. Kolegové by mi to neodpustili, kdybych to nezmínila, ale tenhle spolek si to jmenování na začátku přednášky určitě zaslouží. Protože těch aktivit, které členové spolku dělají, je hodně a jsou velmi, velmi zajímavé. Takže, jak říkám, dnešní hrdinou je řeka u slova. Pro mě a pro vás určitě taky je symbolem života. Se svými povodněmi a obdobím sucha a mosty a jezy a brody. A vlastně je to taková krev naší krajiny. Já když jsem o ní přemýšlela, tak jsem si uvědomila, že o ní zase tak moc věcí nevím. Z toho technického nebo faktologického pohledu je pro mě řeka u slova skoro tak neznámou jako paní Kolombové v detektivním seriálu. Každý den ji prostě vidím, tu naší řeku, ale prakticky o ní nic nevím. Možná, že vy jste na tom lépe, tak proto jsem si dovolila hned na začátku dát jeden jediný dotaz a budeme spolu hádat, jestli budeme úspěšní. Takže, kolik si myslíte, že kilometrů má naše řeka od pramene k soutoku s další řekou? Zkusíme si tipnout. Já tady mám jednu knihu, kterou potom s podpisem autorky dostane ten, který bude nejblíže. Nikomu jsem neprozradila tu otázku, takže kdo si tipuje první? Já bych si troufla. Tak, prosím, Miluš, ty tam umíš skoro víš. Já vůbec nemám představu. No právě, já jsem taky neměla. Prosím. 90. 180. 130. Prosím. Já bych nevím, a to bych hodně nechtěl. 167. Tak ještě třetí, čtvrtý typ. Já jsem chtěla říct 90, ale řeknu teda 80. Aha, to je více. 130. Takže, pane Medřický, vám řeknu, že tu knihu bohužel nedostanete. Ale počkáme si na výsledek. Já bych chtěla, aby nám výsledek řekla naše milá hostka, paní magistra Vendula Hnojská. Můžu vás přivítat? Jenom si dovolím říct, že se jedná o paní historičku, která pracovala v oblastním muzeu v Blovicích a teď se s ní můžete potkat v Pivovarském muzeu. Takže máte slovo a pusťte se do toho, abyste nám řekla něco o té naší krásné úslově. 90 kilometrů je dobrá míra, ale pokud se budeme bavit o délce toku, tak jako jste blízko, ale pokud se budeme bavit o vzdálenosti vzdušnou čarou, tak jste úplně mimo. Tady někde zaznělo 30, nebo 40. 30. Tak jako to je dobrý, to je to vzdušnou čarou. Tak kolik má teda ta řeka? Jdeme se na to podívat. Mimochodem, dobrý den. Jsem ráda, že se vás tady tolik sešlo. Já jsem tady už dvakrát přednášela a nevím, jestli jednou nebyly mlýny. Nespomínáte si, nebyli jste tady někdo už na mých mlýnech? Každopádně jsou to úplně jiný mlýny na úplně jiný úslavě. Takže řeka Úslava protéká krásnou malebnou krajinou z Pošumaví až do Plzně. Pramení pod Včíháně, což je vesnička těsně na okraji Šumavy. Po nasvahu Vrcholné těch pramenů se říká, že má víc. Jeden pán tam tvrdí, že mu pramení ve stodole, kde má hrneček pověšený na kladku. Munzar někde zapíchnul v louce, tam dal kamen, má tam hrneček, už tam teda není ten ukradený. A pak je několik dalších pramenů někde v Lukách. Takže ten tok, ještě neprozradím až na dalším slajdu. Ten tok je různě, nebo má dvě různé míry, se udává. A to právě podle toho, kolik těch pramenů se sečte. Jak jsem již říkala, Úslava protéká Plánickou pahorkatinou, dotéká do Plzně a tam se vlévá do Berounky, respektive v tom místě začíná Berounka u svatého Jiří.
protože jsem se specializovala dlouhá léta, docela dlouhá léta, co jsem psala tyto knihy na mlýny, tak jsem si dovolila je sečíst na řece Úslavě, ten její největší slávě na přelomu 19. a 20. století klapalo zhruba 40 obilních mlýnů. Ve středověku byl dokonce jeden zlatorudný, k tomu se ještě dostanu. Byl tam jeden papírenský v Plzni a více než 20 pil, teď jsme přímo na toku řeky Úslavy. Dále tam byly hutě, hamry, železárny a to i přímo tady u vás v Plzenci. Tak Úslava odvodňuje 2756 km čtverečních. A teď je tady ta délka toku. Takže když vezmeme ty pramínky, nebudeme počítat všechny, tak jsme na 94 km. Tak já myslím, že máme vítěze. Určitě. Takže někde se taky uvádí 96 km, tady se tam připočtou ještě další dva pramínky, které jsou v těch lukách. Vzdálenost, pokud to vezmeme vzdušnou čarou, tak z Číháně do Plzně je 48 km. To znamená, je zajímavý poměr, jak moc se ta řeka klikatí vlastně v tom svém toku. Krásně meandruje, je to i krásně vidět na té mapě. Vidíte to z dálky dobře, ty barvy? Je zajímavé, jak se vlastně stáčí neustále jakoby k severu, akorát uhne v Žinkovech směrem na východ a potom vlastně postupuje až do Plzně směrem severozápadním. Tady vlastně obeplou obtéká Bukovou horu, nebo vlastně to polesí Chýlalo, které si jakoby tam postaví do cesty. Zajímavé je možná ještě, že to je 26. nejdelší řeka, tady je výčet několika přítoků. Ten nejzajímavější je řeka Bradava, která teče přes spálené Bořičí. Je to nejdelší přítok 21 km a zajímavé je, že tento přítok si zachoval původní jméno řeky Úslavy. Na Úslavě bylo v 18. století 400 rybníků. To číslo se vám možná zdá být veliké, ale v podstatě jsou do toho započteny všechny i nebeské rybníčky, malé rybníčky, které měly mlynáři u svých mlýnů, které byly uprostřed návsi na vesnicích. Takže to číslo sice se zdá být veliké, ale v podstatě to jsou tam i nepatrné malé rybníčky. Dneska je teda zhruba 250 a z toho 78 je větší než 1 hektar. Ty úplně největší, to je Načovský rybník, který je vlastně nejblíže pramenu a leží přímo na řece Úslavě. A potom další veliký je Žinkovský, nebo možná znáte pod názvem Labuť v Žinkové. A potom v tom povodí jsou další dva velké rybníky, a to je teda Kostřínský rybník a další veliký je Myslivský rybník. Zajímavé je, jak velké jsou v porovnání celého plzeňského kraje. Vlastně jsou na druhém a na čtvrtém místě ten Značovský a Labuť. Teďka mě ještě napadá úplně zcela mimo, spoustu těch rybníků se během staletí protrhlo. Já si teďka nevybavuji, jestli přímo tady v Plzenci máte nějaký protržený rybník, fakt si nevybavuju. Napadá mě, že jsem na něj narazila na Hradišti, ve Chválenicích, pod Senicích. A tady v Plzenci teda ne. Takže ty rybníky prostě přišla, obrovská povodeň strhla, hráz už se znova neobnovila, takže takových rybníků zaniklo během vlastně od středověku do současnosti relativně hodně, desítky. Ještě se vrátím. Tady bych chtěla upozornit na ten první rybník, který je v Číhání. To je taková krásná kaluž, která prorůstá rákosem. A hned další je obrovský rybník přímo na návsi, který zásobuje první mlýn, který je na řece Úslavě přímo v Číháni. Tak teď jsem se dostala k tomu názvu řeky Bradlava. Vlastně úplně nejstarší označení pochází z roku 1266, kdy řeka byla nazývána Bradawa, což je hodně podobné tomu názvu, který se dochoval na tom jednom pravém přítoku. Pak tady máme vlastně označení z doby Karla IV., z doby husitské, Flumen Šťáhlavská, už vás to neurazí, že Šťáhlavská, ne staroplzeňská. Mě to docela pobavilo, že si Šťáhlavy při vlastně celou řeku. Zajímavé je, proč teda vlastně Úslava se začala jmenovat Úslava. V podstatě to bylo tiskařským šokem, nějaký německý tiskař, který vydával knihu pro plaského cisterciáka, udělal překlep, chybu.
zaměnil písmenko, jednak zaměnil řeky, protože si myslel, že to je hlava, a pak ještě zaměnil písmenko H za S, ostré S a L. Tudíž od té doby máme Úslavu, takže Úslava se nám jmenuje zhruba 300 let. Předtím jsme měli Bradavu, což změnil vlastně komplet celý pohled na český zeměpis. Krásnou kapitolu nám tam zapsal nějaký neznámý německý tiskař. Ještě co se týká označení Bradava, tak ještě se občas používá na horním toku řeky Úslavy od Žinkov směrem Číhání. Ale tam se to neobjevuje v mapách, tam je to spíš takové, jakoby, že lidi to mají mezi sebou zažitý. Ještě jsem tady dovolila několik málo zajímavostí. Slovo Ava, Úslava, Ava, takhle se jmenuje v Čechách řada řek, má tu koncovku Ava. V podstatě to souvisí s tím, že v té oblasti žili Keltové a tohle z toho označení vlastně přenesli až, nebo to žije do té dnešní doby. Když nějak napadá, jsem říkal už kolega. Ne, tohle neříkal. Asi na Mikálsky. Úslava byla zlatonosná řeka, já už jsem říkala, že tam byl jeden zlatorudný mlýn. Ten zlatorudný mlýn byl shodou okolností v Srbech, odkud pocházím. Je tam dodnes zachován kámen, kterým se vlastně drtila ta ruda, ze které se získávalo zlato. Jinak se na Úslavě i rýžovalo, to znamená na těch obrovských sítek, jak asi znáte z filmu, nebo možná někde z nějaké praxe, tak se dochovaly sejpy, které dodnes jsou v okolí vesnic, na tom zase horním toku. V podstatě ty nejsevernější jsou asi zase v těch Srbech a potom na řece Bradavě se také něco objevuje. I někde na nějakých přítocích, ale tady severní už nic není. Co se týká průtoku, tak je to vlastně nejméně vody tady protýká, ale za to, jak to jde z hor, tak navzdory tomu, že má hned vedle Úhlavu, tak je ta rychla, naše řeka výrazně rychlejší. Tudíž se dá dobře využít právě pro ty hamry a železné, pro ty hamry a vodní mlýny. Teď už se začínám přihřívat polívčičku svojí, který rozumím trošičku. Takže ta voda, ona nám krásně proudí tou krajinou, protéká řekami, potůčky a samozřejmě chytrý človíček náš už kdysi dávno pochopil, že je dobré využít tu sílu, kterou ta voda dává, a začal si ji různě zadržovat. Vodu si zadržoval v nádržích, nebo možná v haltýřkách, různých dalších rybnících a podobně. A tam, kde si tu vodu nadržel, tak potom ji potřeboval nějakým způsobem rychle spustit. K tomu sloužily náhony a vantroky. Vlastně ty náhony, tím, že si prokopali náhony od řeky k tomu svému mlýnu nebo jakémukoliv jinému vodnímu dílu, tak vlastně získali výšku. A voda, která potom spadla z velké výšky, měla větší výkon, tudíž se kolo rychleji točilo. Já tam teďka budu mít spoustu fotek. Spoustu těch mlýnů je hodně známých. Když budete mít nějaký konkrétní dotaz ke konkrétní fotce, tak se ptejte hned, aby jsme se nemuseli potom daleko vracet. Jinak tady bych zrovna upozornila na pravděpodobně nejstarší mlýn, který na Úslavě máme. To je mlýn v klášteře, který tam byl už v době, kdy cisterciáci si zakládali svůj klášter tam v Nepomuku. Takže to je mlýn z doby cisterciáckého kláštera. Takže, jak jsem říkala, voda je nadržená v nějakým tom rybníšku, haltýřku, a odtud ji potřebujeme dostat na ten mlýn, nebo budu mluvit o mlýnech, ono je to všude v podstatě ten princip stejný. Takže náhonem. Náhon může být buď jenom vykopaný, nebo může být vyzděný, vybetonovaný, kamenama vyskládaný, nebo třeba i vetřevený. Tím náhonem si dostaneme vodu až k vantropům. Vantropy, to je v podstatě, tady jsou krásně dvě dřevěné vantropy ve mlýně. Tady si budu líbat. To je ve mlýně, a už to jde tam zpátky. Tak zkusíme si chvíličku pohrát. Asi ne. Už jsem na to přišla. Jo, dobrý je to. Takže tady jsou krásně vidět vantropy ve mlýně v zahrádce. Tady vlastně přímo nad ním je malinkatý rybníček, ze kterého vytéká voda tou rourou na vantroky, a vlastně tady ještě pokračovali zhruba 2 metry vantroky a roztáčeli dřevěné vodní kolo. Obdobná situace je kousek níž, což je památkově chráněný objekt v Mítově, dřevěný patrový mlýn, což je vlastně vůbec unikát v rámci celé České republiky. Patrových mlýnů v České republice více není.
Tak, na ty Waldrocky potřebujeme dostat vodu čistou, aby se nám ten vodní motor, vodní kolo, později turbína, nějakým způsobem neznečistila, nezatřela. Takže tu vodu si musíme vyčistit. K tomu slouží různá česla, česlice. Vodu si můžeme různě stavět, stavidly, stavítky. Takhle to vidíme archaicky ve Vrčeni, tohle je modernější, tohle je Hradiště u Blovic. Tam už to dneska takhle taky nevypadá. A mlýny dělíme, v podstatě už jsem naznačila, že máme teda vodní kola a turbíny, takže na nějaké staré, staročeské, tradiční a potom na ty moderní, umělecké. V podstatě je to klasický vývoj od středověku do zhruba toho začátku 20. století. Tak, teďka jsme zrovna v Plzenci, koukám. Takže ty nejstarší vodní mlýny byly poháněny vodními koly. Vodní kolo bylo dále zpřevodováno a pohánělo potom ty stroje, které byly ve mlýně. Tady máme kolesový vodní mlýn v Koterově, tak tam už teda kolesa nejsou, tam je nádherná turbína z počátku 20. století. Ale tuhle tu turbínu budete znát možná z mlýnu pana Kesla, to je tady v Plzenci. Tohle se potom ze staré pily ve dvorci, tak ta už dneska taky nestojí. Takže jsem narazila na turbíny. Turbíny tady na tom našem toku se vyskytují v podstatě čtyři a vyskytují se podle toho, jak se blížíme od pramene k soutoku. Na té rychlé vodě, to znamená na vodě, která má velký, nebo málo vody, ale velký spád, tak se používají ty turbíny Gerardova a Bankyho. Francisova a Jonvalka se potom používají na klidnější vodě, tady potom na tom spodnějším toku. A teď se dostáváme do krásného vítovského mlýna, to je staročeský mlýn, kde v podstatě se zachovalo z toho původního soustrojí úplně všechno. Když říkám zachovalo, tak vodní kolo má životnost zhruba 20 let. Pokud je v lednici, tak se ta životnost protahuje maximálně na nějakých 25, 27 let, víc ne. Takže to kolo muselo být několikrát měněno, stejně jako ty Waldrocky. Ale zařízení, které je uvnitř, je původní. Tohle je paleční kolo. Tady venku je vlastně k téhle hřídeli připevněno vodní kolo, respektive bylo, tohle je jiný mlýn. Tady na té hřídeli je potom připevněno tedy paleční kolo, které těmi palečky vlastně je pomalu zpřevodováno na stroje, které jsou opatrovíš. Tady je zajímavá tahle hranice, tomu se říká mlýnská hranice a v podstatě je to sloup, který je vždycky v tomto patře mlýna a podpírá podlahu, na níž jsou uloženy mlecí kamery. K těm se zastanu zase asi o kousíček dál. Tak teď jsme v interiéru mlýna v Mýtově. Takže když jsem teďka říkala o té mlýnské hranici, tak tady v tom místě byla ta mlýnská hranice tady pod tím sloupem, tady vidíte jenom ten jeden. A to vlastně podpírá celou tu váhu těch obrovských kamenů. Tady jsou tady klasické české křemené kameny, běhoun a respektive dole ležák, nahoře běhoun. Ty se ostřily, k tomu se asi dostanu ještě později, jak budu mluvit o jeřábech. Ty jsou schovány v dřevěném lubu, toho české přísloví má za lubem, takže za lubem to je právě mezi mlýnskými kameny a tady tím dřevěnou nádobou. Nad tím lubem je potom násypka, do které v tomto případě mlynář přišel s tím pytlem přes rameno, nasypal zrno do té násypky, zrno pomalu se sesypávalo mezi kameny a tím, jak se ten běhoun nahoře otáčel, tak se vlastně zrno drtilo. V tom letí se opakovalo několikrát, až byl ten šrot semletý na hladkou mouku, jakou si představoval mlynář nebo jakou si zákazník požadoval. Tohle je potom mouční skříň. Tam v podstatě tohle je hasačert. To se vydává v mlyně takový ten krásný strašidelný zvuk. V té mouční skříni vevnitř je v podstatě takové síto plátěné, které vyklepává tu mouku podle hustoty. Za ním je potom vidět to paleční kolo, které je teda zrovna v tom případě teda v Mýtově. Kdyby dotazy, ptejte se jim dál. Takže posunuli jsme se do moderního mlýna. Je to rozdíl, že jo, tam to bylo hezčí. Tady jsme se najednou dostali do, už do 20. století, tady jsme kolem roku 1917, jestli se nepletuje zrovna tahle turbína, to je Hradiště u Blovic.
Takže tady máme krásnou francouzskou turbínu, respektive tu část, která je z ní vidět nad zemí. Je to tady lednice, v níž je uloženo kolo, odkud se převádí ta síla z turbíny po patru výš do lednice. Převádí se z této, a teď mě přijdu na slovo, transmise to není. Dobře, tak pomozte mi, pánové. Řemenice, díky. Takže z téhle řemenice, tady ten řemen je, no dobře. Tak z téhle řemenice se převádí ta síla, v podstatě má potom řemenice na transmisi, která nám potom pohání jednotlivé stroje, které jsou opatrový. Jaký je rozdíl vlastně mezi těma staročeskýma mlýnama a uměleckýma mlýnama? Ty staročeský, tam ten mlynář běhal s tím pytlem, respektive stárek, mládek a všichni ti, co pracovali, ta čelátka, co pracovala v tom mlýně, běhali s těma pytlema, zatímco ti, co už si pořídili tady ten moderní umělecký nebo americký mlýn, tak ty tam měli výtahy. A těma výtahama si vlastně celý to mletí usnadnili. Obilí si pomocí kapsových výtahů vytáhli do nejvyššího patra a potom pomocí gravitace vlastně to zrno propadávalo o jednotlivá patra níž a postupně se tedy probíhaly všechny ty fáze mletí. I tady v tom případě se to mlelo několikrát. Někde se uvádí až 7x. Tady k tomu mlýnu si dovolím jeden takový příběh. Tohle je mlýn pana Barocha ve Vrčení v Lukách. Pan Baroch je velmi zajímavý člověk, jeho rodina přišla do tady té oblasti s francouzskými cisterciáky, když se zakládal Nepomucký klášter a vlastně po celá ta staletí fungovali jako mlynáři. Ono pravděpodobně i to umění používat vodní kolo, využívat mlýny, přišlo právě s cisterciáckým řádem. A tady ten mlýn je zajímavý, to, co jsem chtěla říct, je zajímavý v tom, že pan Baroch po celá léta ze státnění toho mlýna, co ho používalo JZD, tak neustále chodil a oprašoval ho. Ty pytle, jak jsou tam naskládané, od druhé světové války. Každou sobotu pan Baroch šel, všechno ometal, pavučinky, všechno očistil. Prostě o ten mlýn skvěle pečoval. Tahle ta stolice má pečeť z roku 42, jaký zapečetili nacisti a v podstatě tedy na tom stroji se od té doby nikdy nemlelo. Používala se ke šrotování ta další. Tahle byla ocelová a tahle byla porcelánová, jako by ty válce, které jsou v těch válcových stolicích. Pan Baroch je naprosto unikátní člověk. Nechcete sami podívat? No, určitě uděláme výprovu. Určitě by se to totiž dalo domluvit. Pan Baroch totiž, když vás vezme do toho mlejna, tak bude povídat a povídat a povídat. A on k tomu vždycky pustí turbínu. Pak vám to musí zopakovat. Jestli to bude jako na chaloupě u lesa, tak si to pustíme dvakrát. No, možná i víckrát. Jinak ten tam má turbínu z roku 1907, která do dneška funguje a vyrábí elektřinu. Prostě tam je obrovská péče o ten mlejn za celý ty leta. Nicméně, my jsme. Před chviličkou na tom slajdu jsme viděli transmisi, která jsem říkala, že pohání jednotlivé stroje o patro výš. Když se posuneme o to patro výš, tak jsme právě na válcové podlaze, kde vlastně jsou ty stroje. K těm strojům vedou právě ty řemeny o patro níž, jako o to jedno patro níž. Jinak v tomhle mlejně jsou jak válcové stolice, tak je tady potom klasické složení, tady jsou francouzské kamery a vedle toho je potom krupní kloupačka. Taky zajímavý stroj, ale to bych tady povídala o každém stroji, dobrá. Nad každým tím strojem musí být násypka, aby se do něj vlastně dostala ta mouka. Ta zase vlastně ústí opatro výš a opatro výš jsou potom vysévače. A z těch vysévačů tam vlastně podobně, jako to bylo v té mouční skříni, se točí obilí a ten šrot a mouka a sype to o to patro níž. Jinak, jak se nastaví ty válce nebo kamery, tak podle toho je ten šrot hustý. Jsou tady různé typy vysévačů, jinak jsou to hranolové vysévače, pak jsou to rovinné vysévače. Tohle je taky zajímavý mlýn, to je v Partoliticích, to už je daleko na Klatovsku. Ale v Partoliticích určitě znáte od Zemana, 30 případů majora Zemana, hon na lišku. Tam odlétají s letadlem, to bylo totiž ze skutečnosti o francouzským vyslanci v Čechách, anebo naopak,
který tady odtud utíkal a byl schovaný právě v tom mlýně. Ta historie je úplně překroucená, ale právě v tomhle mlýně se to stalo. Odlétali z louky přímo nad mlýnem. A tohle je taky zajímavý mlýn, to je Plánice. Tam v roce 1946 zakoupili z pohraničí po vyhnaných Němcích komplet stroje, které nebyly nikam namontované. Přivezli si je do mlýnice a než si je namontovat v roce 1948, už po mlýn taky přišli. Takže taky super historie. No a úplně ty nejmodernější záležitosti ve mlýnech jsou filtry a míchačky. A tady jsou prašné filtry, které v podstatě sloužily k tomu, aby stromy ve okolí mlýna nebyly úplně bílé. Pan Barok vzpomínal, že když začali mlít a ještě neměli právě tady ty prašné filtry, tak všichni ve okolí poznali, že se mele, protože stromy kolem Uslavy byly bílé a to už do Vrčeně. Ono je Vrčeně zhruba tak kilometr vzdušnou čarou. Tenhle šnek, tak to v podstatě sloužilo k tomu, že se promíchávaly po sobě jdoucí šarže šrotu. Aby vlastně každý, kdo si tam přinese mouku, tak zrno, tak aby si odešel se stejně semletou moukou. Aby někdo měl lepší zrno, lepší mouku a někdo horší mouku. Tohle to nahradilo lopatu, tu příšernou práci, kdy přehazovali metráky zrna, tak nahradil tady ten stroj, který byl poháněný vodou. Tak, mlýnské kameny. Já už jsem tady použila klasický český křemen a použila jsem tady francouz. Takže teď k tomu, co to vlastně je. V těch úplně nejstarších mlýnech se používá klasický český kámen, který v podstatě se... Teď se snažím si vzpomenout na ten lom, kde se tady nejblíž těžil na Plzni severu a nespomenu se na tu vesnici. Takže tam se ten kámen vytesal do kulatého tvaru, vyvrtal se mu ten otvor. Pokud se to nepodařilo, tak si ho ten mlynář tam odtud vůbec nevzal, protože přenést ten kámen, ten Francouz má 700 kilo, kolik má ten český, odhaduju 200 kilo, víc asi mi nebude, ale jako přenést ten kámen na tu vzdálenost vlastně víc než 50 kilometrů s koňmi nebylo úplně jednoduché. Takže odváželi si pouze zdravé kameny, které byly hotové k tomu, aby se umístily do toho lupu. Říkala jsem o ostření, to je, a teďka doufám, že i z té vaší dálky vidět tady na tom francouzu, na tom francouzském kamenu. Ono je to vidět i tady na tom krásně, ne? Tady jsou takový paprsky. Ty se tam vlastně vybrousily. Mlynáři zásadně tajili to, že brousí kameny. A to proto, protože tam vždycky zůstal nějaký píseček, který se dostal potom do mouky a oni nechtěli, aby mladší věděli, že jsou vlastně první, kdo zrovna mají čerstvě semleto. Ty kameny se brousily proto, aby tam vlastně byly taková jakoby hrubší plocha a těma žlákama potom ta mouka padala potom mezi ten lup. Francouzský kámen, ten potom v podstatě tam už byl nějakým způsobem používaný i cementová jakoby hmota, která vlastně dokázala ten kámen udržet díl při životnosti. Zatímco tady to bylo do 10 let, tak tam ten potom vydržel více než do 10 let. Tak jestli vás zajímá, kde jsou ty mlýnské kameny, tohle je Mohelnice, jestli se nepletu, ten mlýn tam stál opravdu dlouho. Mimochodem, kolik se válí mlýnských kamenů kolem mlýna, tak podle toho se dá spočítat, jak ten mlýn tam dlouho zhruba tak asi stojí. Tohle je Plánice, zpět Plánička. Tady je zajímavý, tady mají připravený i paleční kolo, který nepoužili. Když jsem to fotila, tak jsem to fotila kolem roku 2005. To kolo tam leží zhruba od nějakých 50. let. Je mi fascinující, že to vydrželo. Takhle vydržel ve Vrčeni kámen, to je tedy mlýn na vsi. Ve Vrčeni jsou tři mlýny na zhruba, nebo dva jsou od sebe zhruba 100 metrů a další od nich asi půl kilometru. Takže to je taky zajímavý, na jak malým prostoru jsou. Tak a říkala jsem, že nám různá technická zařízení pomáhala na rozdíl od toho tradičního mlýna českého, tak úplně největší pomocí byly kapsové výtahy. Kapsové výtahy to v podstatě byly takové truhlíky na výšku, v nich jezdily široké pásy a v nich kovové kapsičky. Ty kapsičky jsou asi takhle velký. Představte si, že takovýma kapsičkama, které jsou rozmístěny zhruba 30-40 cm, se celá várka toho zrna promele zhruba, jak jsem říkala, 7x. Ale i to se jim vyplatilo a ono při té rychlosti, vzdálenosti, výšce, vlastně se to přes 4 patra vozilo do těch nejvyšších pater, tak jako to je úžasná pomoc, nemuseli to nosit na těch pytlích, báječná záležitost.
Jinak ty pásy se otáčely v takovýmhle dřevěným kaslíku. Tady vlastně byly otočeny vzhůru a takhle táhly zrno nahoru. Takhle se sypaly dolů a takhle táhly zrno nahoru. Tohle je jeřáb. O tom jsem říkala, když jsem mluvila o těch kamenech. Tady máte vidět lub. V tom lubu jsou dva kameny. Spodní ležák, ten se netočí, a nahoře běhoun, který je vlastně poháněný tím kolem, aby se točil, aby se tam mouka vlastně jakoby otírala, rozdírala mezi těma kamenami. Když ten kámen bylo třeba nabrousit, tak aby ho nemuseli zvedat, tak vlastně ze stran si navrtali díry. Do těch děr si dali ten jeřáb a potom si ho pomocí nějaký tyče vyšroubovali nahoru, otočili, protože se to samozřejmě tam točilo, nabrousili a se mohli vrátit. Takže zase obrovská úspora práce, tý fyzický těžký práce. Ke každému, už jsme zase u vody, můžu od strojů pryč. Takže ke každému vodnímu dílu, ať už to byl mlýn, hamr, ať to byla elektrárna, v podstatě cokoliv, co má společného, cokoliv se s vodou. Mě teďka napadá, že zrovna v Plzenci jsem narazila na to, že tady byli zahrádkáři, kteří si brali, jakože velký zahrady, kteří si brali vodu z Úslavy. I oni museli mít ve vodní knize záznam o tom, že si tam odtud berou vodu a měli potvrzeno, kolik si maximálně smí vzít a v jakém období. Nesměli tím ohrozit vlastně to, že tady na mlýně ke Slavě by neměli vodu. Nesměli ohrozit. Museli si vzít, já nevím, plásnu 100 litrů maximálně za den. Což mi přijde docela fascinující, jak to měli prostě zákonem ošetřeno. Otázka je, jak to kontrolovat. Nicméně, vodní práva jsou zaznamenána v tzv. Vodních knihách. V podstatě se vztahují na celý úsek vodního toku, o který musí pečovat majitel nebo nájemce mlýna. Je to většinou ta část toku, kde začíná náhon, kde potom končí mlýnská strouha. Teď jsem použila možná dva termíny, o kterých jsem ještě nemluvila. Z náhon, který přichází ke mlejnu, a voda odpadní, která už není třeba ve mlejně, je potom vodní strouha nebo mlýnská strouha. Zajímavé je, když jsou potom na tom náhonu tři mlýny za sebou, tak tam se ta logika trošku ztrácí. Z těch vodních práv, tady z těch vodních map je dobře vidět i kolik vodních kol měly jednotlivá ta díla, ty mlýny. Dokonce tam je i mnohdy rozměr. Bohužel tím, jak se ty vodní kola předělávaly často, tak ty rozměry velmi rychle jakoby mizí a mění se. Ještě mě teďka napadlo, že vy jste na začátku mluvila o tom, jak ta voda jako pomáhá a tak. Když bylo vody moc, třeba jako dneska, tak mlynáři byli nešťastní, protože měli vodní kola tak hlub, tady většinou byly mlýny na spodní vodu, tak hluboko ponořeno, že nemohli to kolo otáčet. Takže to je taková zajímavost, že zrovna dneska mi to napadlo, když jsem jela od Koterova. Nový mlýn, to je na horním toku, ano, tady vidím na Český potok, to je na horním toku řeky, a už vím, kde to je, To je druhá vesnice za Číhání, respektive Číháň a potom je Nový mlín. Tady ten mlín se někde jmenuje i Chýlova. Zase je tady krásně vidět to množství, ta struktura toho vodního toku. Ta voda tady odtud šla, tady byly nějaký přepady, byla přivedena na mlín, tady jsou vidět, jestli se nepletu, tři kola a potom jde zase pryč. A všimněte si, že se tady pomáhali ještě k nějakému pravděpodobně, možná v zemědělství, zavlažovali podobně. To všechno kopali ručně. Já jim nezávidím. Tak. Tohle je v Pánici, tam jsou dva mlejny za sebou. Tam jim má 8400 metrů. Začalo právě. Mlýnský stavítko. Prostě tam se dozvíte úplně všechny informace o tom, jak vysoko musí být postavený jez, jak vysoko si může postavit stavítka. Nesmí se tam přidat ani jedno prkno navíc, protože další mlynář by měl málo vody. Nesmí mít v určitým období, co bych vám k tomu ještě řekla, nic, jedem dál. Plány mlýnů. Ve stavebních archívech se nacházejí nejrůznější plány, samozřejmě všech staveb, nezajímavých a mlýnů a různých pil. Z toho se dá zase vyčíst, jak se kdy ty mlýny vznikaly, kdo je přestavoval a kdy. Tady třeba máme, tohle je mlýn a pila ve Dvorci, to je mezi Dvorcem a
klášterem, je to přímo na řece Úslavě. Na začátku, jak jsem vám říkala, že ten mlýn už taky nestojí, tak to je on, tak už nestojí. Tady je kolo, které pohání pilu. Tady je vidět rámová pila, jestli máte trošku fantazie. Tady je vlastně z toho vodního kola pomocí křídla převedená síla na paleční kolo, které je za pomocí nějakého převodu síla převedená tady do těch míst. A tak dále. A už jsme u fyziky, tam můžeme se dopřeč. Tady je potom vidět druhé vodní kolo, které vlastně pohání mlýnský stroje. Tady je násypný koš a tady pod tím je někde potom, tady je moučná truhla, to je klasický staročeský složení. Mimochodem, ten mlýn byl ještě přestavený na moderní, to jsou starší plány. Tohle si myslím, že jsou Žinkovy a to je jeden z nejmodernějších mlýnů. Tady jsou zajímavý ty hranolní vysévače, který zůstávají vedle archaičtějších, respektive rovinný vysévače, který zůstávají vedle archaičtějších hranolových, ale ty jsou ve dvou patrech nad sebou. Pravděpodobně tady v tom byl horizontálně vedený šnek, který vlastně vedl ten mouku nebo ten šrot z jednoho do druhého. Tady v tom mlýně byla ještě pec, tam se asi dostanu později, musím bych tam dobrý tam mám. Jak jsem vám říkala o tom šneku, jak pomáhá s prácí a točí tu mouku místo, aby jí mlynář házel, tak to vypadá takhle, tam se to děje na fotografii, tady potom v plánu. Ten sud obrovský, který prochází třemi patry, tak v tom je šnek, který míchá ten šrob. Tady je vidět potom část výtahu. Vlastně tady je vidět z toho výtahu, jak ty z těch kapes potom šla ta mouka tady do těch míst do prostředka. Tady potom dolů už se přivazovaly, buď to bylo na řemen, anebo jsem viděla takovou kovovou páku v pytle a sypalo se to potom rovnou do pytlu tady z toho. Jsem taky v jednom mlýně viděla, že místo lopat v té místnosti, kde se dřív míchala mouka v té míchárně, nevím, jak přesně to nazvat, tak pán si teďka lepí letadíl. Jo, mlýna pekárna v Žinkově. Tak takhle vypadá půdorys pekárny jako dvou pecí v Žinkově. Ten chlapa byl velmi vyhlášený a vozil se až do Plzně. Takhle vypadá půdorys. Na pravé straně je potom vidět turbína, vlastně ke každému tomu stroji, který ve mlýně byl, existovaly plány. A turbíny jako vůbec sami o sobě se nacházejí jak ve vodních knihách, tak i v těch stavebních archívech. Zase je tam na nich docela hezky doložitelné to, jak se ty mlýny vyvíjely od těch staročeských k těm moderním s turbínou. I když ta turbína mnohdy poháněla i ty staročeské, ty mlýnské kameny ještě bez válcových stolic. Ale je tam prostě vidět určitý moderní posun. Tak tohle je Vilémov. Tohle to měla zelenohorská vrchnost Hamr v Srbech, kde byly široká kola, která vlastně poháněla jednotlivé buchary, které rozbíjely rudu. Potom ten hamr fungoval i vlastně na skůňování a na výrobu motyk a podobné zemědělské náčiní se tam vyrábělo. Z toho jsou dneska už jenom obvodové zdi a pamatuju si v dětství, že tam ještě byly teda kola. Už tam dneska nejsou. Tady z toho hamru se dochovaly troje různé plány na obměnu kol. Což je právě tam vidět, že zhruba těch 20 let to kolo má tu životnost. Čepinec to je nad Žinkovami. Tam bylo to staročeské složení vlastně až do poslední doby. Paní, která tam čtyřma před těma 10 lety žila, pamatovala to mletí a ta na tom byla podobně jako pan Kesel. Tady stejně prezupovaná starší dáma. Tenhle mlýn, to je Kotterov, ten znáte možná, ten vypadá pořád stejně, akorát je dneska zbarvá. Ve dvorci o tom už jsem mluvila, to je to, jak jsem vám říkala, na jedné straně byla pila, na druhé straně mlýn, ta dvě vodní kola, tak ta dvě vodní kola byla tady v těch místech. A
Tohle je vlastně těsně předtím, než to bylo zbořeno. To je ta pila, tam to je mlýn. Tohle je rok 76. Tak to taky znáte. Teď už asi budeme probírat jenom ty jednotlivý mlýny. Tady nikdy nikdo nebyl. Tady byly jenom srnky, ty nikdy neviděli člověka. Tam jsem přišla, srnky na mě koukaly ze 3 metrů. Chlídek, pohodička. Nikdy neviděli člověka. A tohle hradiště v Blovicích. Tady vlastně je vidět mlej. Tady mlýnská budova, stavení a mlýnská budova. A nahoře je potom pivovar. A potom zámek je tam vidět nahoře nádraží vpravo. Zde se tak tedy vypadají pořád stejně. Tady ještě jednou ten hradišský mlýn. O klášteru už jsem vám říkala, to je ten jeden z těch nejstarších, možná nejstarší na řece Úslavě. Tak kotero taky poznáte. Malá bánička, tam si majitel myslel, že dneska ještě někoho zajímají mlýny. A udělal si tam muzeum. A on tam nikdo nechodil. A nicméně v tomhle mlýně, podívejte se, jak je to malinkatý títěrný, jo? Malinkatá chalouka, ten mlýně v téhle straně. A on tam dokázal do toho vlastně, do toho patra a polosuterénu udělat umělecký mlýn, dokázal prostě tam zaměstnat nad sebe všechny ty násypky, stolice a turbína je tam, transmise. Prostě všechny ty funkce, co to má mít, vysévač, všechno tam je narvaný do toho. Tohle je jediný obilní mlýn, který dodnes na Úslavě mele. Jsme v Mezvěsticích. Dělají tam teda jenom krmné směsi, ale dodnes melou. Jinak spousta těch mlýnů je využívaná dodnes jako malé vodní elektrárny, ale asi víte, jaká ta situace je. Nevyplatí se jim to moc dodávat do elektrické sítě, takže dělají si maximálně to elektriku pro sebe. A ty, kteří mají hodně těch turbín, tak těm se teprve vyplatí nějakým způsobem do toho stávat. Tohle z toho zase jako moc mlýnsky nevypadá, ale tady je vidět lednice a z ní kouká kus turbíny, která potom vlastně ustěla dolní do lednice. Opětná část je ta zděná ošklivá záru. Tady je ještě vidět kus česen. Vlastně ten vodní tok přichází tady. Žimkovi. To je, jak jste viděli tu pekárnu, tak to je ono. Tak, teda ještě mám mluvit, nebo ještě jo. Teď už se dostáváme na ten šílet. Teď se dostáváme teda k archeologii. Úslava, tohle se mi strašně líbilo. Vodní cesta tepna země byla významným komunikačním kanálem v dobách opravdu dávno minulých. A mě napadlo, že to spojíme s mapama. A v podstatě, ať se podíváme na archeologické nálezy od pravěku přes středověk až do současnosti, ta sídla nám vždycky leží na místech, která jsou poblíž vodních toků. A existuje několik málo výjimek, ale ty výjimky v podstatě souvisí s tím, že se tam jednalo o potřebu se nějakým způsobem bránit, o způsob fortifikace a obrany. Takže já jsem tady vybrala chamskou kulturu, která tady pro ty naše západní Čechy je taková jakoby hodně významná, obzvláště tady pro tu naši oblast, kde FX France začal kopat už v tom 19. století a v podstatě kopal chamskou kulturu, aniž by věděl, že to je chamská kultura. Dovolila jsem si ze Západočeského muzea stáhnout několik obrázků, pokud byste jich chtěli víc, najdete na jejich stránkách zhruba nějakých 70 odkazů na pravěké archeologické nálezy. Ta chamská kultura se vlastně vyskytuje na východní části Bavorska od města Cham a zasahuje až sem do té naší oblasti. Nejlépe prozkoumaná je právě díky FX Francovi tady ta oblast kolem Lopaty, Šťáhlavského polesí a potom díky
díky doktor, profesor, teď nevím, má titul doktor, profesor Baštovi, potom údolí Úterského potoka. Teď se jsem Bašta, myslím, že se jmenuje Bašta. Jinak ta chamská kultura dlouhá léta se nacházely pouze různé výrobní nástroje, například z parohu různé takovéto pomocníčci a potom hlavně přesleny. Dlouhá léta se nedařilo najít žádné nádoby, až později jsem zjistil, že to je vlastně spojeno tady na té naší české straně s tou hřivnářskou kulturou a kulturou kulovitých amfor s tereskémickými nádobami. Jinak koukněte se, jak jsou tady ty archeologické lokality opravdu přesně na těch místech, tady je ten Úterský potok, kde jsou ty vodní toky. Prostě přesně kopírujou tu vodní cestu. Nemyslím si, že by přímo po té vodě cestovali, ale v podstatě u vody se shromažďovala zvířata, která se dala lovit, byly tam ryby. Často se na těch nálezištích objevují kozí a ovčí, vlastně nám jsou rozložitý archeologii kosti. A ještě možná zajímavý, nevím, jestli zase z té dálky vidíte, ta rytina na tom parohu, vlastně tam. Někde jsem četla, že by to mělo souviset se šňůrovou kulturou, ale to berte tak nějak. A pak ještě, když jsme u toho FX v France, tak vlastně se nacházíme v době halštatské mohylové kultury a vlastně to jeho gro, tak to bylo kopání mohyl. Vím o jedné mohyle, kterou on rozkopal. V podstatě pořídání mohyly, jsou obrovské narušené hromady hlíny, které ale mají nějakou konstrukci. Dole z pravidla do kruhu jsou ale oválné, ale do kruhu obvykle bývají skládány kameny, někdy jsou i vydřevěné s dřevěnou konstrukcí. Jsou tam jednak pohřbeni jedinci, umývají u sebe různé nádoby, něž mají nějaké další artefakty většinou kovového charakteru. Dochovaly se nám z té doby, tady vidíte, zase to ze zákup Českého muzea, jsem si dovolila vypůjčit jeden nákres právě FX z France, kdy kopal na hájku a vykopal tam z mohyl spoustu nádobí, různých kovových šperků a podobně. Tady je vždycky vidět ta struktura té mohyly. Tam je vždycky prostě nějaký ten val, vždycky skládán z kamenů. Mimochodem někdy bývaly okolo ještě příkopy a tady dokonce nějaké dvě komory a uprostřed potom je ten jedinec pohřbený, na něm je navršená s nějakým způsobem ta horina. A ta jedna mohyla, co není rozkopaná, ta mě teda jako dráždí. Nálezy z těchto mohyl vypadají zhruba takto. Vybrala jsem ty, které jsou tady té naší oblasti nejblíže a zároveň vypadají aspoň trošku jakoby jinak. Já jsem dneska poprvé viděla zoomorfní nádobu z doby halšatské mohylové kultury, tak jsem vám ji tam prostě dala, protože mě to přišlo zajímavé. Znám spory, znám korálky, různý kovový nákrčníky, nebo jak to nazvat, ale zoomorfní tam je dneska dostat. A ještě jsem si dovolila stáhnout nálezy, které dělalo, nebo vykopávky, které dělalo Západočeské muzeum v posledních letech. Nedávala jsem tam hůrku, protože tam toho bylo příliš mnoho a nemají to asi zpracováno. Dala jsem tam areál Metakov, kde se mi velmi líbilo, že to je mimo vodu a že to je na štěrkovým podloží. A je to na strategicky výhodné podloží. Že vlastně odcházíme od vody a dostáváme se někam, kde prostě ta voda není. Což znamená jako otázku, proč. Takže obrana. A potom je ještě zajímavý, když se stavěla vlastně dálnice, tak se tady objevilo obrovské sídliště, tady to bylo hodně mediálně protíráno, protože vlastně to sídliště tam bylo dlouhá léta kontinuálně osídleno a objevily se tam vlastně nálezy z mnoha po sobě jdoucích archeologických kultur. Tak, a teďka, protože jsem si chtěla po té archeologii trošku zlepšit náladu, tak jsem si dovolila ještě vám tam dát něco málo ze sbírek Pivovarského muzea,
které se vážou právě k tomu vašemu starému Plzenci. Takže jednak staroplzeňský pivovar. Ve sbírce se nám dochovala mramorová deska, která visela na vstupu právě do toho pivovaru. Dochovala se nám tam také krásná papírová pečeť, která pravděpodobně byla součástí nějakého dokumentu. Lahví máme ve sbírce několik, různé barvy a velikosti, respektive objemu, od půl litru do litru. V Plzenci byl založen pivovar v roce 1866, respektive to padla myšlenka k jeho založení. Potom byl během dvou let vystaven, byl modernizován. Všimněte si, že existoval pouhých 60 let, 63 let. A během té doby vlastně byl modernizován. To znamená, že když zaniknul, tak ten pivovar nebyl starý, zastaralý. No a zaniknul proč? Zaniknul proto, protože byla krize po válce. Po první světové válce se ten pivovar nedokázal znovu postavit na nohy, ačkoliv vlastně před první světovou válkou měl docela velký výstav, tak po té válce prostě už nedokázal konkurovat plzeňským pivovarům. Sloučil se štěnovickým pivovarem a potom přešel tady pod pivovar, plzeňské akciové pivovary pod pozůvkách, dá se říct Ambrius. Já jsem si dovolila ještě stáhnout několik jmén, možná pro vás bylo nějakým způsobem známá. Možná jsme měli nějaké předky, kdyby náhodou řekněte. Vpravo je potom účtenka. A mi se strašně líbí ta dáma, která jako se vám všude objevuje. Tady třeba je docela jako krásná. A já se tam dostanu na zajímavé mince. Tohle jsou pivní známky na deputátní pivo. V podstatě každý zaměstnanec pivovaru měl nárok na deputátní pivo. A to dostával na základě takovéto známky. A teď si podívejte, jak ta kraselice vypadá. To je snad na sklad. Jinak těch známek jsou asi 4 nebo 5 druhů. Tady jsem zařadila ještě několik předmětů, které jsou od vašich vlastně předků, rodáků, místních. Možná znáte. Jak pohybujeme se pořád zhruba ve 20. maximálně 20. letech 20. století. Já nevím, jestli ještě funguje Lidový dům. Asi tam hospoda. Je tam. Tak zrovna v té hospodě se teda váže tenhle ten soudek. Stejně ještě tam jeden předmětá. Ten soudek má objem zhruba nějakých 5, maximálně 7 litrů. Akcí, pokud vím, se dochovaly nějaké 2 nebo 3 v našich sbírkách, respektive ve sbírkách Plzeňského Prazdroje. Tahle je na 200 korun a pochází z roku 24. Staroplzeňského zlatozdroje těchto reklamních tabulí se nachází relativně dost mezi různými sběrateli. Máte? Tuhle přesně nebo máte? Vysiček, tady tu má manžel. Ten se má. My máme dvě. Máme jednu s bílým nápisem a jednu se žlutým nápisem. Kdybyste měli nějakou další, tak bychom se velmi dobře odtěžili. Tady zase je ta krásná dáma, zase je krásná. Jenom na těch mincích se prostě nepodařilo jí hezky odlít. Takže to je nějaký korespondenční lístek, taky z nějakých těch zhruba 20. To ještě není za Rakouska, to je ještě za Rakouska-Uherska. Takže to je před rokem 18. No a ještě jednou teda ta pečeť. Moc vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám to trošku líbilo, že jste se dozvěděli něco nového. Pokud se budete ptát, tak budu strašně ráda, protože to je pro mě zpětnou vazbu, že to teda mělo nějaký smysl, že vás to bavilo. Děkuji vám moc. Prosím, nějaké dotazy?
Než si to rozmyslíte, tak já jsem si udělala 4 poznámky. Po těch vašich poznámek už se teďka bojím, protože víte, vždycky víte, se co to je? Jsem se bála. Plzenci, zlatozdroj. My to víme dávno, co pracovali jsme, nebo pracujeme v Bohemia sektu, ale ve starém Plzenci se vyráběl zlatozdroj, to je přece úžasná symbolika. Pak jsem si viděla poznámku k roku 1266, když jste tam mluvila o jménu Bradava. Jestli si vzpomínáte, tak jsme my v souvislosti s tímhle rokem mluvili o založení královského města tady ve starém Plzenci. A byl to Přemysl Otakar. Takže to má určitě nějakou velkou souvislost, že v té době je tam zapsána řeka Bradava. My víme, že se takhle jmenovala. To bude nějaká ta souvislost s Paským Chotěžovským klášterem. Ano, přesně tak. Přesně tak. A ještě jsem si udělala poznámku k tomu německému písaři. Zjistili jsme, že písaři mají velký vliv, protože nejen jméno řeky, ale my víme, že změnili i jméno našeho města. My jsme se jmenovali Plzeň. A protože tomu písaři se to místo, to malý, zdálo moc malinký a už bylo Nové Plzeň, tak on tam přidal to ec, to je z němčiny zdrobnělina. Takže my jsme se podle nejmenovaného německého písaře začali jmenovat Plzenec. Čili i takovýhle malý bezejmenní hrdinové mění historii. Ale to, co se mi zdá z té přednášky úplně nejúžasnější, je to, jak naši předkové pracovali s řekou, s tou vzácnou vodou, jakým způsobem ji dokázali citlivě ochraňovat, jak křehká byla spolupráce jednoho mlynáře s druhým, zahradníka s mlynářem. To je potřeba se na to podívat z toho pohledu, jak si prostě předkové té vody vážili. Podívejte se, kolik mokřa máme pryč teďka díky tomu, že s tou vodou hospodaříme špatně. Díky tomu, že spolu mlynáři takhle moc hezky vycházeli, tak existuje spoustu soudních sporů, ze kterých se dá taky dobře čerpat. Takže dotazy, prosím. V tom vašem výčtu těch mlýnů, tak z dětství si pamatuju, protože zmiňovala jste Žinkovi, do Labutě přetíkají minimálně dva přítoky před Čechy, asi ten hlavní, a pak druhý, který teče vlastně od Klikařova přes Vojovice od Novraz. A ve Vojovicích byl z dětství si pamatuju taky mlýn. Máme to tady, ty knížky. Můžeme ho najít, můžeme najít všechno, co tím máme. Ano, Vojovice tam jsou. Vojovice tam jsou. Já se teďka snažím ten mlýn vybavit. Tam si myslím, že je hluboko v zahradě zasazený, že jo? Tak, a rybník měl za sebou nákladový rybník. Jo, tam jsme viděli slepíše. Už vím. Jo, je v té knížce. Děkuju. Takže vy tu knížku dostanete. Je z mojí soukromé sbírky. Já jsem netušila, že paní magistra přiveze další knihy. Takže pokud byste chtěli, jaká je cena té knihy? 150 Kč za jednu. Já vám tuhletu věnuju, paní magistra ji podepíše a budete jí mít. A tam si o tom mlýnu určitě přečtete. Děkuji. Tak, kdo další? Tak si zrovna tohle díl. Aha, jsme to vyměnili. Který Vojovice jsme říkali? Jsou tady. Strana 37. Jsou tu. Takže ještě někdo se na něco bude chtít zeptat? Co znamená to slovo Bradava, ten název? Víme, že Ava je kelská koncovka, ale ten význam asi... Netuším. Ava za nikdy nečetla. Nevím. Tak nějakou jednodušší otázku. Tak jo, tak... Takže naše předsedkyně... Otázku, ale jenom tak v obětnosti tady s tím tématem mi napadlo, že by možná nebylo od věci, kdybychom třeba u mostu měli aspoň cedulku, kde by byl jednak samozřejmě název, ale třeba kde pramení a tu dílku, tak aby to vešlo povědomost, že jsme dneska sem přišli skutečně jako negramotí, co se týče řeky. Samozřejmě jsme se dozvěděli něco, co nám v hlavách uvízne, ale možná, že pro to povědomí
těch lidí, kteří tu v Plzeň si bydlí, by možná takováhle nějaká informace zveřejněná třeba by mohla být. Máme naučnou stezku, ale ne kolem řeky, ale máme naučnou stezku kolem Hůrky. A to bychom mohli zvládnout. Necháme si to pro sebe, aby nám to nějaký jiný spolek neukradl. To je skvělý nápad. Já si myslím, že máme s tím ty zkušenosti, jako co nápadá. Můžu tě požádat, jestli by si poděkovala paní magistře nám za náš spolek. Než si vyndá Jitka ty obrovské dary z tašky, tak vás pozvu na příští přednášku. Je 16. května. V 6 hodin a bude nám přednášet paní magistra Denisa Brejchová a pan inženýr Jan Volec na téma Královský hrad Radyně, projekty na záchranu architektonického dědictví. Prosím vás, vybrala jsem tam projekty současné, ty bude přednášet Denisa, ale potom jeden z historie, který je trochu kontroverzní, neuskutečnil se, možná díky bohu, možná škoda, a je to zastřešení Radyně. Přijďte se podívat, protože ty věci, když jsem viděla ty plány, tak jsem si říkala, no, kdyby se to uskutečnilo, nevím, jestli bychom byli spokojeni, ale přijďte se podívat, je to zajímavé. Takže Jituš, prosím tě. Takže samozřejmě z mé strany i za vás, myslím si, že můžu poděkovat panu magistře, my jsme rádi, Za každou novinku, kterou bychom tedy dávno jako obyvatelé měli samozřejmě znát, a teda díky i Hance, že zvolila to téma, protože možná, že by nás to tak jako nenapadlo, že potřebujeme vědět něco víc o řece. A přitom je to součást našeho života, protože většinou jsme tady všichni vlastně vyrostlí a nikdy jsme se nějak, kromě vodáků asi, abych někomu neukřivdila, nedozvěděli nějak tak možná. Takže děkuju moc, něco velký dar, něco malého, děkuju vám moc. Tady máme historii a tady máme něco pro potomka. Pro potomka, tak to už asi problém žádná teda. Děkuju moc. Takže děkuju všem a těším se na příští přednášku. Hezký den.